Na pódium, takže pánové Michal Dvořák a Jaroslav Svěcený a mají nové CDčko, ale k tomu si povíme za chviličku něco málo více. Pojďte mezi nás. Produkt někam zase pokus dál. Takže nejen, že tam není pouze Vivaldi, ale je tam spoustu dalších stran, kteří vám o tom asi řekne lépe Jarda. Tak jsme si připomněli zhruba 2 roky starý, dále se to nazvat koncert, nebo spíš vystoupení vaše, jak to nazýváte vy, je to koncert nebo vystoupení? Koncert, no, koncert. Koncert. Koncert z pražské Tesla Areny a vlastně mě zajímá, jak na to vzpomínáte s odstupem těch 2 let. Bylo to příjemný, bylo to, úspěšný to bylo každopádně, že jo, protože bylo vyprodáno. Já musím říct, že po této stránce to byl asi nejúspěšnější koncert, co se návštěvnosti týče, protože přišlo přes 3000 lidí, což si myslím, že na žánr klasické hudby, multižánr, ještě ke všemu instrumentální, že to je opravdu úctyhodné číslo. Bohužel ta volba toho prostoru dneska s odstupem času musím říct, že nebyla vhodná, protože my jsme tam málem zmrzli, my jsme tam byli asi 12 hodin na zkouškách a ty lidi, kteří pak seděli v těch prvních řadách přímo na tom ledě, teda ne přímo na tom dřevě, na tom koberci, tak jsem je obdivoval, že to přežili a myslím si, že určitý počet lidí to určitě odskákali na zdraví. Takže ještě jednou se jim tímto omlouváme, ale náš nápad to nebylo, už to nikdy neudělal. Byl to takový Vivaldiánov v drobné ledničce, ale vína dobrý. To rozstávali jsme asi 3 dny, ale jinak to bylo prýma. Tak ale bude pokračování, tomu jsem chtěl navázat, to už nebude na ledě, protože jak tady čtu většinou v divadlech teda, ano. Celkem 15 zastávek, tak když tomu něco málo povíte, co teďko tentokrát vaše fanoušky a diváky čeká? Tak já můžu třeba začít, tak úplně poprvé si to, tu ochutnávku veřejnou zažít na Smiřických svátcích hudby, což je velikonoční festival ve Smiřicích u Hradce Králové. Ty koncerty tam budou hned 8. dubna. No a potom od května jedeme šňůru, kde samozřejmě projedeme česká a moravská města, myslím, že docela plně, takže ve všech velkých městech i menších městech, které jsme zařadili do turné, tak samozřejmě to zazní Ostrava, Brno, Olomouc. Myslím si, že to turné je docela postavený hodně dobře. Já bych možná ještě pardon doplnil, že k tomu turné se nám podařilo, já jsem se dneska vrátil s Karlím a s Kohlídy. Podařilo se nám domluvit se s Českou televizí, že vznikne záznam hodinový pro Českou televizi a následně DVDčko, takže pražský koncert si myslím, že bude opravdu velice hodnotný, že se snažíme, aby byl celý šňůry trošku výjimečnější, protože přece jenom pro televizi to za to stojí. Abychom nenechali kmotry dlouho čekat v zákulisí, tak ano. Já bych možná je teďko právě nejvhodnější okamžiky pozvat. Jaroslave, pozvete si je sám, tak můžete otevřít a Michal možná řekne, kdo to je teda. Jo? Prosím na scénu, prosím na scénu. Koho jste zvolili jako kmotry vašeho nového CDčka? Tak, jedna krásná dáma, je to Jana Doležalová a taky profesor pan Václav Pačes. A proč jste zvolili právě tyto dva? To už je otázka na vás, Michale i Jaroslave. Jo, tak jenom mě to je, zahraju jsem to pochopil. Tak, protože oba dva samozřejmě skvěle známe. Janíčka je naše kamarádka, no a Václav Pačes je taky kamarád. Takže to je, mimochodem je to člověk, kterého jsem měl i ve svém pořadu, kde jsme si povídali, a je to člověk, který kromě toho, že je předseda učené společnosti České republiky, se dokáže bavit o jakých kulturních věcech. Takže je to člověk, s kterým si můžete popovídat s každým. A takovýhle lidi vzdělaný, jako jsou tyhle dva, takovými máme rádi. Michale, chceš tomu něco dodat, nebo to bylo vyčerpávající. Pojďme teda přijít k oficiálnímu křtu nového CDčka Vivaldiánu 2012, psáno teda římskou nebo římskými číslicemi. Ano, ano. Tak, takhle CDčko vypadá, to už sami vidíte, a Jana s panem profesorem drží v ruce svíčku a vodu. Já bych to možná nechal Jaroslavě asi vás jako vysvětlit, možná jako proč právě svíčka, proč právě voda, proč ne klasický šáňo. Protože víte, v té hudbě, co děláme s Michalem, já bych chtěl říct, že jsem potkal v životě člověka, který je sice z úplně jiného žánru, ale dokáže být nejen tolerantní k těm jiným stylům, ale dodává tomu ještě obrovský šmrnc a náboj do té samotné muziky a v téhle hudbě jsou opravdu takový setkání živlů. A my jsme si řekli, že dva z těch živlů představíme, ten živel se prostě nemenuje svíčka, ale je to oheň, protože ten oheň, to je to podstatný. No a Václav drží vodu, protože samozřejmě tyto živly nám pomáhaly a pomáhaly nám při celé době, co toto Vivaldiáno nové, Vivaldiáno 2012
vznikalo, takže já myslím, že Lití šampaňský, že už to už máme všichni dávno za sebou milionkrát rozkoušené, ale tyhle dva živly, ty za to stojí, on ještě jeden zživluje vzduch, toho tady ještě trošku zbylo, což je taky docela fajn, ale tím to pokřtíme tím, že se z hluboka nadechneme. Takže přátelé, jdeme na to? Tak jedeme. Tak, a teď to zalej. Musím se přiznat, že takový to křet jsem ještě v životě nikde nezažil a je to hodně originální, teda to skutečně. Možná to svíčko bych radši spouknul, aby nám tady poplašný je to nějaký alarm. Je to sepětí s přírodou, jako ta muzika, která vznikla, protože to je jaký sepětí s přírodou, tam, až to budete poslouchat, tak víte, Michal tady řekl správně, že to vzniklo skoro dva roky a ono to na tom CDčku samozřejmě slyšet, protože my jsme do toho opravdu se snažili. Každý tak byl vymazlený a té přírody a těch přírodních úkazů a těch věcí, které se okolo nás děly, ty jsou tam všechny vlastně zobrazené. Samozřejmě, že základem jsou ti autoři, kterými jsme se inspirovali, ale to ostatní, to byly ty nadstavby, které jsme do toho byli schopni díky těm živlům dát. Takže to je, co jsem chtěl říct. Teď bych dal asi možná prostor k motrům, aby možná popřáli novému CDčku Vivaldiano 2012 něco málo. Nechávám to na vás. Jano, i na vás, pane profesore. Hezké odpoledne. Tak já bych samozřejmě ráda popřála CDčku spoustu spokojených posluchačů. No a aby stejně tak jako Vivaldiano 2008 získalo nejenom platinovou, zlatou, ale i tu double platinovou desku. Je to tak? Dobré odpoledne. Víte, mluvilo se tady o živlech, my jsme to taky těmi živly křtili. A živly inspirují. A já teda nejsem umělec, jsem vědec, ale já vám musím říct, že jak věda, tak umění potřebují inspiraci, potřebují fantazii k tomu, aby se mohli nějak projevit. Já jsem hrozně rád, že mě tady mý přátelé k tomuto tomu pozvali. Dokonce se ukázalo, že moje kolegyně přikřtuje moje kolegyně i v profesi, protože ona je taky biochemička, farmaceutka a já jsem tedy biochemik, takže všechno krásně dopadlo a já taky přeju kolegům, teda přátelům a tomu CDčku prostě šťastnou cestu. Já ji nemusím ptát, protože jsem si jistý, že ta šťastná cesta před ní je. Tak možná by to chtělo tady v ten okamžik potlesk. Já tomu ještě dodám, že toho předchozího CDčka se prodalo více než 30 tisíc, tak snad jenom popřát, aby to číslo tady toho CDčka bylo minimálně takové. Michale, nechám to asi na tobě, aby si otevřel. Sklínček máme dost a... Takže to nemusíme se obávat, jo? Tak aspoň ta flaška je studená, stačí. Tak ještě jednou popřejeme novému CDčku Vivaldiano 2012. O, děkuji mnohokrát. Aby se dobře prodávalo, aby se vám hlavně líbilo. Tak na zdraví, aspoň takhle na dálku. Ano, to se rozsudíme. Doleva. Děkujeme. Tak jo. Jste biochemik.